Ahoj děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou D3. Začneme prvním cvičením. Pozor na zadání. Ano. Je zde napsáno přečti řádek. A v řádku budeme číst předložková spojení, budeme propojovat předložku a číst najednou s obrázkem. To si připravíme za pomocí motýla. Takže do čeho naložíme náklad? Nadechni se. Do vozíku. Výborně. Jedeme dál. Květinu dáme. Do vázy. Jídlo. Do mísy. Nebo do misky. A večer si lehneme do postele. Tak jsme připraveni? Výborně. Tak prosím, přerušte video, přečtěte si ten řádek samostatně, vraťte se a ještě jednou to společně přečteme. Výborně, takže ještě si zkontrolujeme správně přečtená předložková spojení. Jdeme na to. Do vozíku, do vázy, do mísy, do postele. Nezapomeňte, jak se to čte, určitě to v následujícím cvičení použijete.